Takže říkáš, že to je ve sklepení. Už je dobrá, tak se tam jdem podívat. Když to tam ten Jimbo ukryl, tak se tam zajdeme podívat. Bates je pryč. Hned beru klíček. A jdem se tam podívat. Tak. A pojď. OK, do sklepa. Dobrá, takže tady si vezmu háček, pokud si dobře pamatuju, ale nevím teď k čemu byl. Mohl by se mi hodit. Mohl, určitě by se ti mohl hodit. Takže jedním ze sklepních kanálů říkáš, takže... Tenhle? Nic tam nevidím. Tak si posviť, ježíši! Vole. Počkej, kde jsem sebral pro vás? Hej? Odkud jsem sebral pro vás? WTF? Jo, s tím hakem. Chápu. Kde je zapalovač? Tu je zapalovač. Ne. Tak jinak. Žbuňkneme tam minci. Voda. Na dně je voda. Slyšel jsem šplouchnutí. Takže tady Kdy to se nebude. Do podzemních stok nedostanu. Musíme to hodit do toho, kde to bude cinkat. Tak vidím, že tady žádný jiný kanál není, takže asi tenhle ten to bude. Takže si tvoje... Mám fakt lepší věci na práci, jak utracet peníze, vole, než vytahovat tady... pár mincí. Než to házet tady do kanálu. Takhle se prostě... Takhle se prostě, jo, doslova cpou peníze do kanálu. Vyházeme peníze do kanálu, dámy a pánové. Nic. O! Žádná voda. Takže tady to je. Můžu tam se dostat? O! Hezky! Ty vole! Tajné podzemí existuje. Vzduch tady se nedá skoro dýchat. Fúha, člověče, no to mě poser. K čemu mohla být ve sklepení kašna? Možná přiváděla vodu z hlubin, když byl hrad v obležení. Voda okolo by se nedala pít, je to spíš močál. Tak, ozubené kolo. Ježíš, tady si pamatuju, že budu zase s něčím točit. Abych někde tam tu vodu zase dal. S nějaká hadanka. No jo. No jo, mechanismus. Tenhle mechanismus nejspíš ovládá čerpadla ve sklepení. Určitě tu není ještě ze starých dob. No, asi nejde ne. To. Je to zaseklé. Tak kladivem rozbít, ne? Nemáme kladivo, ani olej nebo něco. Počkej, tebe zkombinuju. Navážu hák na lano. Tak, ať se mi toto... Počkej, co kdybych tady to kolco dal? A teď by to mělo fungovat, ne? Ne. Nejde to. Je to zaseklé. Takže na to budu muset jít nějak fikaněji, no. Tak když tak zatím zajdu dál a podívám se, jestli tam náhodou něco není. Jo, počkej, mi chybí ještě jedno kolo, počkej, teď jsem si na něco vzpomněl. Už jsem si vzpomněl. Je tu hrozný vzduch, puch močálu. Čerstvý vzduch se sem nedostal už celá staletí. Jo. Vidíte tady tuhle věc? Tady je další ozubené kolo. Tohle potřebuju a potom už to všechno půjde. Kurňa, fuj, to je hnusná kalňočka, samé žabince tady. Část nějakého mechanismu. No, nevíme, kterého. Zas, že se ani nepotopilo. Jak bych ho mohl vytáhnout? Já vím jak. Tohle. Takhle ho nevylovím. Pro vás se moc ohýbá. Tak budu potřebovat nějakou tyku asi. A tady z nějakého zabradlí kousek, ne? Si pamatuju. To se dalo ulomit kus zabradlí, ne? To se mi to plete s něčím jiným. Ne, jo tady. Je celé prorezlé vlhkostí tady dole. Jedna tyč je uvolněna. Tak ji vem. Protože ji právě budu potřebovat. Takže. Hop. Ne? Jak to?
Já tě potřebuju tam na to dar, ať se neohybáš pro vaze. Nebile. Stají tohle kolo. Na to jo, vlastně na to použiju tu kyselinu, co mám. Mám taky dojem. Ani s ním nehnu. Drží ho řetězy spojené velkým zámkem. Já. Ještě, že mám od Richarda tu kyselinu. Takže můžeme použít. Tak to krásně vyžereme, tak. Kyselina od Richarda rozpustila vnitřek zámku jako nic. Zlatý Richard. Škoda, že už nevidíme, to byl dobrý chlap. Kolem se nedá hnout. Ježiši, vole. Zkus. Neskusíš. Kolem se nedá hnout. Ničím se nedá hnout, tak zkusíme tyč. Ne. To je divné, že se tím kolem nedá hnout, tak nemám něco, čím bych... Ne. Tohle fakt nepřitáhnu. Nepřitáhnu, bo... Zas by říkal, že to se moc ohne. Dobre, tak... Jak tak na to koukám? Kalná voda. Jdeme se ho koupat. Voda tu musí takhle stát celé roky, je plná plovoucích řas a špíny. Kanál. Tudy asi voda odtéká, když se hladina dostane moc vysoko. Jo, takže jasné, co musíme udělat. Zvednout hladinu vody, aby to mohlo odtéct. Jenže musíme otevřít tenhle otvor, aby tady přitekla nějaká ta voda. Jenže jak ho otevřít? Tady tímhle, myslím, že to tímhle nejde. Tímhle otvorem sem voda přitéká, ale stavidlo je zavřené. No, my musíme tohle, že, nějak použít. Jenže to nejde! Jenže to nejde, do psích pochev. Nejde. Zkrátka nejde. Já se vrátím zpátky. Zkusím to nějak tady ještě vyšmejdit nějak. Zkusím? Ne, neskusím, protože kašna nepachčí. Napravě tlačítko. Není ani kapka vody. To je divné, že? Počkej, počkej! Tady je tenhle blbec. Tohle použiju na tebe. Zkusím tu tyč přibrousit. To by mělo stačit. Nevím sice, na co jsem to udělal. Počkej. Jo, bliká to. Provizorní prut bude mi muset stačit. Tak. Vidíte? Takovýhle drobný detail. Jenom přibrousit tyč a můžeme si udělat ten prut. To jsem celou dobu chtěl udělat. Nuže dobrá, tak. Pojď sem ty mrško. Budeš k taťkovi. Tož pojď sem. Hňupe. Tak, blikáš? Neblikáš. Jak to, že to nemůžu teďka vy toto? Odsud se k němu nedostanu. Prut. Proč teď zajímavé, že předtím jsem to mohl. Teď to nemůžu. Je divné, ty vole. Co je? Tak jste normální. Prut? Provizorní prut. No, bla, bla, bla. Já to chci vylovit, neserte mě. Co zas vynechávám, ty vole? A když to jde rozebrat, tak ještě je na to nějaké jiné využití asi. Počkej, tady je nějaká štěrbina, a? Boris Štěrbina. Nějaký otvor, asi tady něco chybí. Boris Štěrbina tam chybí v té štěrbině. Zkusíme. Teď by to mohlo jít.
A my jsme tohle předtím neskoušeli, Samueli. Tyč zapadla přesně do otvoru. Použiju tyč jako páku. No, vidíš to. Stavidlo se otevřelo, ale žádná voda neteče. Čeče, voda nečeče. Tak takhle to uděláme. Teď to funguje. A už. Fuj! Také splašky! Fuj! Doufám, že se mi nesekla hra, že to je zase jenom... Jo, hladina stoupla až na okraj výpustního kanálu. Tak, dobře. Provizorní prut? Jo, dobře. Teď už to snad, Samueli, vytáhneš. Teď už to není problém. Teď už máš na to svůj rybařský skill vystačující. Šikovný chlapec, ty vole. Šikula šikovný, takže můžu jít zpátky k tomu mechanismu a teď tu vodu vyčerpat úplně. Takže. Bum. Tak pojď. Funguje to. Soukolí se rozběhl. No super. A co s tou kašnou tady? Nic v ní není. To je divné. A když teď půjdu? Teď by ta voda měla být dočerpaná, ne? No, paráda! Všechna voda vytekla někam do hlubin systémem kanálu. Cesta dolů je volná. No, slava! Pičo, stůj mi, kraku! Chvilku nevydrží stát na těch nohách. Voda odtekla, ale zápach je tu pořád silný. Sem dolů nikdo nevkročil už celou věčnost. Je tu tak chladno a to zvláštní ticho. Každý můj krok se musí ozývat všude kolem. A že to děsivé. Temný kout. Není tam vidět na krok. Tak si zapal a koukni. Nekoukneš. Co je tohle? Kamenný čtyřhran. Nějaké zvláštní symboly soustředěné do kruhu. Celé podzemí mělo v minulosti určitě jiný účel, než jenom zadržovat vodu. To jo. Mě teď naprd. Nějaká skříňka, ukáž to. To tu předtím nebylo. To musí být Jamesova skříňka. Konečně jsem ji našel. Je takhle. Asi tady někde schoval, než místnost zaplavila voda. Teď ji otevř. Další klíč. James ne... Super! Výborně, James, já věděl, že budeš dobrý spoluparťák. Moje hlava. Radši si vezmu jeden prášek. Co ti je? Je ti zase blivno? Není zlé z toho vzduchu tady. No jo. Pár hodin si odpočinu a vrátím se sem později. To bys mohl. A pokud se nepletu... Tímhle nám končí kapitola číslo 4 a začíná kapitola 5. Přišlo mi to tež nějaké krátké, dámy a pánové, zajímavé. Čím vyšší kapitola, tím mi to přijde kratší, nevím proč. Přijde mi, že v tom Walesu jsme se možná i trošku více s tím lopotili. No, to možná dělali ty hlavolami. Tak, flashback! Že by doktor Herman teďka přišel na řadu? To se mi nechce líbit, doktore. I vy, pan Čech, už umřel po druhé. V reálném životě a teďka i tady jeho alter ego. No, super. Pěkná kedlubna nám vypadla z toho pytle, dámy a pánové. Ty různé sny jsou jako deja vu. Proč nebo deja vu. Takové sny? Stejně jako před dvěma dny mě z mých myšlenek po probuzení vytrhl Bates. Jo, zase běží, že se mu ráno postavil.
Pane, onem! Pane? Už zastojí! Pane, otevřete dveře. Musím s vámi mluvit. Moment, hned jsem u vás, Bejci. Moment. Tak co se děje? Bejci? Právě volali z Ashbury v naléhavé záležitosti. Co? Myslím, že by bylo dobré, abyste tam co nejdříve jel, pane. Proč? Co se zastalo? Mluvil jsem s hlavní sestrou, ale nechtěla mi říct, co se vlastně stalo. A to mě velmi znepokojuje. Možná nějaké nové zprávy o panu Robertovi. Nic víc vám no, řekla. Ale nelíbí nechtěla se mi ten tón. Nic konkrétního, a ty nále... A... Mluvil jste o tom a vlastně Viktorijou? Tak, jak to bylo podáno. Ne, pane. Nechtěl jsem madam znepokojovat. Snad se nic nestalo, ale bylo by dobré to vědět určitě. Dobře, zajedu tam. Zatím si to celé nechte pro sebe. Samozřejmě. A pane, venku je strašné počasí. Blíží se to k nám už tady je pár dnů. Obloha je úplně zatažená. Všude tma jako v noci. Nepamatuji všude takové počasí. Všude tma v prdeli. Řekni to na plnou hubu bez ostychu. Bude to jen silná bouřka, nic víc. Ale díky za upozornění. Cestou do Ashbury mi myslí zněly slova, které mi Bates řekl. Z myšlenek mě vytrhla až temná silueta sanatoria Ashbury. Jaké zprávy o Robertovi se asi dozvím? Tež by mě zajímalo. No, každopádně, dámy a pánové, tady si to asi uložím pro dnešek. Jo, skončili jsme kapitolu, to je hlavní, a napočneme tím pádem další. Takže, kapitola 5 z 6, pokud mám takový dojem. A teď, dámy a pánové, se asi teda s váma pro tenhle ten part, nebo seanci v podstatě, bo nahrávám celou kapitolu na jeden zátah, rozloučím. Takže asi takhle, takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, zanechat komentář, bla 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 bla. Jo, kdo není idiot, tak ví, co má dělat, a kdo není ještě větší idiot, tak ví, že ho do toho nenutím násilím a že je to čistě jenom na něm, ale že kdyby to udělal, byl bych radši. Byl bych radši, dámy a pánové, ale neapeluji na vás. Apeluji jedině na to, abyste se podívali do popisku videa, kde najdete všechny důležité informace, včetně mého webu a vytvořené skupinky na Discordu, tak kdo chcete, tak se můžete tam přidat a můžeme případně mimo Let's Play a streamy pokecat právě tam. Nuže dobrá, dámy a pánové, nuže dobrá, já se tady s váma teda pro tohle video loučím a jestli už nemáte nic z ničeho na srdci, tak se mějte zas příště krásně. Mějte se. Tutte la frutta.